Upřímně mě to samotného udivilo, že neherec, který hrál v podstatě vlastně jenom v jednom filmu, má být u někoho takového slavného, jako je Honza Kraus. A jsem za to vděčný a jsem za to rád, za tuhle příležitost. Představu, na co se mě pan Jan Kraus bude ptát, určitě mám. Určitě to bude směřovat k filmu a určitě něco o mém osobním životě. Bude narážet určitě na mou výšku a těším se, jak to pan Kraus celé udělá. Kdybych měl možnost se pana Krause na něco zeptat, tak by toho bylo tolik, že bych ho musel pozvat na kávu a strávili bychom tam spolu třeba 5 hodin. A na to tady dnes bohužel nebude prostor, ale určitě strašně moc věcí. Pan Krause je zajímavý člověk, takže určitě bych z něj vytáhl dost informací. Tak trému úplně asi nemám, ale spíše mám takovou nejistotu, že nevím, co bude. Bude to určitě velká improvizace, ale zároveň se na to těším.